Pište mu dělá facku. Já jsem prostě si upravovala make-up v tom zrcátku, v tom Lamborghini zrcátkovým a ten demi tak mi řekl, že prý už já nevím. Takže vy jste se zajízli na sebe líčení. Nezajízdy, já jsem stála tady venku u toho a prostě jsem se upravovala jsem se a ten prasák mi řekl, že pro mě už žádný make-up nepomůže. To vám chtěl říct, že jste ošklivá nebo jak? Já nevím, asi jo. Asi si potřebovala mě snadit žáhu a důstu své malý péro. Jo, dobře. Tak, děkujem. A prostě jsem mu dala facku a ten chlap odpadne, nevím, jestli nějaký feťák, že odpadne jiný facce, nebo co. Proč mě to bylo auto? Ježíši Kriste. Moje auto! Točíš? Co si myslíte o tom, že vám odvezli auto? No prdla, teď jsem ještě zase k telefon a nefunguje mi aplikace. Nefunguje mi internet v mobilu, no prdele! Teď mi asi došli na to, nevím. Nejdřív, já jsem diskriminovaná v tomhle městě. Prostě ženy jsou v tomhle městě diskriminovány. Diskriminace. Nejdřív mi nějaký prasák dobytek řekl, že žádný make-up nepomůže. Předtím na mě byly strosti a hnusní kvůli tomu, že jsem si nalila vodu do motoru. A oni mi řekli, že místo, aby mi to opravili, tak mi řekli, že prý si mám radši koupit kolo. Vy se mi taky budete smát, pane, chcete taky prase jedno. Já proti paní kde máte toho kolegu? A tak to si chcete spravit reklamu, tak to, že diskriminujete ženy. A já jsem nic neřekl! Já nevím, co máte za problém! To si ještě s pánem, co to řekl! A když už tady vytahujete něco takového, tak je normální, když mi na kameře vyskočí porno a se tomu zasměl a mi za to dá facku. Vy máte na kameře porno, pane, vy sexista, hnusnej! Já nevím, kdo mi to tam dal, tu kazetu. A kdo jí vám tam dal tu kazetu? No to kdybych věděl, tak bych si to řešil. A tak zase porno na druhé straně, to je zdravé. Ale aj tak si nějaká nemyslím, že by se tej paní mali smiať. Nějaká osobní zkušenost? Nie, už a len to, že absolutně nepoznáte to, že ak nalije paní vodu do ostrikovačov do motora, teda respektivně na motor, tak se tomu autu nič nestane, ta voda sa vyparí, lebo do motora nemáte ako naliať vodu. Protože z motoru očividně se stal parostroj, nebo já nevím. Ten motor vypadá no jak, tak by to bolo vyparil. Bolo by sa to vyparilo. Tak potom trebalo naliať vodu do chladiča, nie? To by ste ako mechanici mohli vedieť. Pánovi to evidentně připadá legrační tam. Docela jo, bo. Co jsou toto za mechanici? Tohleto... Dymy se jim z motoru a nevěděl, že tam mají dať zkontrolovat vodu v chladiči. A taky to vlastně servis, děkujem, k takémuto servisu už nepřijdem. No, asi zajedem k tomu druhému. Ale... Pánové se vracej, tak uvidíme. Já mám vodu v motoru, prosím. Potřebuji pomoct. Vodu v motoru? Paní je tak šikovná, že z Ferrari udělala lokomotivu. A kam jste byste táhli to auto? A mě by to zaujímalo. No, do přístavu, ne? Kde v ní byla voda. To byla pár... Stota. A já jsem odtáhl na nejbližší otálové parkoviště. Tady pán řekl, že to do přístavu zase. A nestal se z toho Titanic, když tam byla voda? Protože vím, že tam...
že tam automaticky doplňují palivo. A nikde já mezi sezenka nejste to neviděl. A takové ty auta, co vypadají trošku jinak než ty normálně, jsou strašně těžce otáhnuté. Do prdele už! Kudlanka! Nemohl bys jít sem... No asi jo, hlo hroči. Hnusnej dobytek, nechutné. Ty nejsi ani chlap, ty prase. Já bych se hládal o vaší ženskosti, jako jestli smrdíte jak opice. Pojď sem, ty hajzlo. Teď to. Ježiš, pes. Takový beko. Hejzle, hnusnej. My se nacházíme u garáží nedaleko Life Inventu, kde se stala auto nehoda. Auto je na střeše, přijeli tam hasiči, policie a za chvíli někoho vyspovídáme. Zatím vše. Co se stalo s tím převráceným autem u Life in Medu blízko? K tomu jsem teda přijel trochu později a tam pán asi špatně řídil a trošku to obrátil, no. Když tak kolega tady ví od toho přímo víc, takže tam by vám možná mohl povědět, jak se to stalo. No tak asi se zeptáme jeho. Jestli byl podnapilej ten řidič, nebo... Tak my se nevím. Zeptáme jeho. Merci. Můžeme pár otázek? Ano.
Co se stalo s vozidlem, který bylo převráceno blízko Life Invadu? Auto, co se stalo, vzdu a záchranných složek, nebo auto převrátilo, nebo vůdcí vzadlo, tomu je uvěděn osoba. To muselo být rychle uvažno, aby osoba vylezla, aby jsme vyprostit osobu ven. Samozřejmě byla i neposkytnutá lékařská pomoc od doktora z nemocnice, který tam byl na místě činu už před příjezdem hasičů. Měl nějaký silné zranění nebo něco takového? Ano, ano, měl silné krvácení, ale to by vám mohl povědět i sám lékař, který o tom už. Jaký slova na závěr? Jezdíte bezpečně. Ne, děkujem.